Tak já poprosím, tady já vám dám. Děkuji obci. Děkuji vám. Že nám letošní rok velice pěkně pomohli. Víte za co, za Tatru. To je hlavní, to je to nejdůležitější. A za ty ostatní věci taky samozřejmě určitě děkujeme. Jak paní Pavlí, panu Šikovi. Taky děkujeme za letošce. Ať nám to tam slouží pěkně. Ať to vám daří. Taky to křoví, nebere na tu valitu. Tatra. Tak to rozhodl, velice. Pane Sorosa, ty mi Nedám. Tak je paní Mítíče. Já děkuju. Za celý dvor. Vše máme doma, už tu zůstane tady. Vám dobře slouží a věřím, že... Představím, že tady ty nezahodíš, Jak tě nechám. Jak no, tě jenom Tatra. Jenom Tatra. Zase nechceme, aby tady sloužila jenom na to, aby stála v garáži. Určitě teďka počítáme s tím, že taky stoupneme v ceně, ne? Co myslíte? No, na nějakou výstavu. O tom už jsme mluvili, no, že tady to zůstane takhle furt stejný. No. Jsem zvědavej, jestli třeba ještě dodatečně se nerozhodne. Jestli pak uděláme fotku požádnou, ne? Krajský úřad nám něčím přispět. Že bychom dali ještě určitou AVI vyměnit. Že by nám mohli slyšeli jste to? Slyšeli jste to? Slyšeli jste to? Jako my určitě děkujeme, no. Budu vás teda, určitě vás přivítám, nebo pozvu, to už jistě víte, na tu výroční schůzi. Paní Farstou, tak tebe. 11. od 5. Jirko. Od 6. Od 6. Já jsem od 6. Thank you.